Tak já jsem Libor Staněk a mám přečíst pár svých básní z domácího prostředí. Já všechny básně, které napíšu, tak vlastně vznikají tady v tomhle prostoru a proto jsem si ho zvolil. Já se do tohohle dvora, který neustále ve své poezii tematizuju, snažím nějak propsat. Dopadlo to nakonec tak, že tady vlastně pracuji s touhle stěnou, na který vlastně píšu svoje verše a snažím se do ní nějak propsat. Já jsem o tom i napsal básně, kterou bych teda uvedl, to moje čtení. Zvol si zděnou plochu o rozměrech 17 na 4,5 metru. Vezmi bílou křídu a napiš na ně přesně tolik básní, kolik její prostor pojme. Po odstup a nech na tyto básně dopadat déšť a zrnka světla. Čekej na den, kdy déšť smije poslední verš. Poté začni úplně od znovu. Pro mě je strašně důležitá parafráze jednoho filozofa, jmenuje se Richard Rorty, je to postanalytický filozof, který napsal takovou slavnou větu, že svět nemluví, mluvíme jenom my. Já jsem to parafrázoval a napsal jsem, dvůr nemluví, mluvíme jenom my. Pro mě je tohle hrozně důležitý, protože ten dvůr se mi vyjevuje netečně, on se mnou nehovoří. Vlastně, a to je pro mě ten problém, že já se chci do tohohle neviditelna propsat a chci ho nějak uchopit. A proto jsem napsal takový pásmo básní, který tady chci přečíst o tom dvoře, o tom, jak pozoruji a jak se tvoří to slovo. Pozoruj jednotvárnost dvora, když je vyrušen letem vlaštovek, které krouží nad prohřátou dlažbou těsně před příchodem deště. Dvůr je paměť, do kterého dopadá zrození i zánik těchto srpnových dnů. Jsi živý a dýcháš, přilknutý k bytí. Probouzíš v sobě cizí hlas, aby mluvil řečí světla. Pod meruňkou v pravém rohu dvora dychtivě hledím na mlčící hvězdy. I já mlčím, stejně jako celý dvůr, v prasku tu noci. Srdce klouže zpátky, do ticha se zavírá. Má řeč je ve snech vržena, do prasklin světla. Dvůr se dnes probudil přesně v 5:44 a pak déšť. V němž je poslední řádka vždy tou první. Ticho zarostlo do kmene meruňky, když světlo obsalo půlkruh dvora. Nemohu si vybrat mezi viditelným a neviditelným. Přesto se světlo rozrůstá, zalité přesnými tahy do bledého nebe. Dvůr je zvíře ve tvém srdci. Našlapuješ v něm po střepech hvězd a přeješ si, aby tvá duše nebyla od krve. A zde vprostřed dvora jsi vlomen do spáru slov, svým ustavičným pohybem opisuješ dlaně horkých kamenů, vytyčuješ území. Nakrm se přívalem zářijového světla, co se ti vkradl do spánku. Pořezán horkým jazykem se propisuješ do básně, jsi v ní sytý a přeci hladové bytí komíhavě tančí po dvoře. Než jsi ulehal do čverců světla a byl odměněn radostnou závratí, nic z toho se neděje pro nic za nic. Dýcháš a modlíš se ke svým předkům. Narodil ses, abys žil. Světlo zneviditelňuje viditelné. Zatím obtisklé na vyhřáté zdi prorůstá slova a růže v jedno spojení. Den utichá, v klíně ti leží pes a tiše dýchá. Vaří se brambory a světlo je zneviditelněno. Každým okamžikem nastává neviditelno. Proměněné v šifry jazyka. Tvého jazyka lomeného v matném světle přicházejícího večera. Znovu opakuješ, červen, klid, let jeřiček. Tak tohle je to pásmo, kterým jsem chtěl nějak uchopit dvůr, jak znovu opakuju, vepsat se do něho, propsat se do tého neviditelnosti, toho bytí, který mě tady obklopuje a který je znovu opakuju velice jako netečný. Protože vlastně dvoru je opravdu jedno, jestli jsi veselý nebo smutnej, nebo jestli máš nějaký problém, nebo nemáš. To je velice spravedlivý, to, co se tady děje. A tohle je moje ústřední místo, já vás vezmu ještě na jedno místo, a to je samozřejmě zahrada, o které jsem začal psát úplně v útlý mládí. A teď se do ní navracím a chci vám ukázat jeden koncept, který jsem tam vymyslel.
vyšla jedna z mých sbírek, je to prvotina Drolení, kterou jsem napsal v roce 2019. Já jsem se rozhodl, že tuhle sbírku jsem umístím, zavesím ji na prádelní šňůru a nechám ji vystavovat živlu. Já jsem o tom i napsal báseň. Přesně jsem ji umístil cca 20. ledna tohoto roku a čekám rok na to, co se s ní stane. Jo. A vidíte, že už je skoro vlastně rozlámaná a že vlastně vítr listuje tou knihou, vybírá příklady, otáčí stránky a nějak je vytrhává. Jo. Je vlastně zde jako znázorněná ta destrukce toho těla těch básní. Ta báseň o tom zní takto. Sbírka čtená větrem. Vezmi svou sbírku básní, rozevři na náhodné stránce a zavěs na prádelní šňůru. Nech vítr, ať náhodně otáčí jejími listy. Po celém roce sleduj, jak její verše zdivočí. Já si myslím, že fakt ty verše vlastně zdivočily, protože už některý vůbec nejsou k přečtení. A já ještě na závěr bych z ní něco rád přečetl. Všechno podléhá pohybu, zároveň vše nehybné, zpřítomnělé v nepřítomnosti. Řád pohyb nestál zřád. Stvoly světel zanikají a znovu se rodí v uzavřeném prostoru, uprostřed dvora, vtisnuté do prázdných forem. Ukládám do svého nitra slova, které mají promlouvat k těm, kteří odešli. Je to mozaika deště a slunce, země a vody. A do třetice všeho, to už vidíte, že ani už ho nemůžu jako otevřít, jo. Je to vlastně nějaký můj readymate, které je čím dál tím lepší. To je nějaký pavouček, se tam vlastně prohání po těch verších. Ustupuji před nesmlouvavým světlem. Prostor dvora bude brzy dobyt. Záře rozpíná roj včel do všech směrů. Zkosené přímky světla polikají stíny bez viditelného pohybu, který přece existuje. S pocitem, že vše je celistvé, ulhám na horkou deku, mžitky rozpalených sklíček se mi vlívají do očí. Nezřetelné tvary získávají jasné obrysy. Tak já vám moc děkuju a zdravím z Duba u Prchatic.